Společnost Atnos nabízí své služby v oblasti instalatérských, topenářských a dokončovacích prací. Mezi její specializace patří voda a kanalizace, fotovoltaika, topení, tepelná čerpadla, solární vytápění a ohřev, ale také například obklady a dlažby. Prioritou firmy je nízkoenergetický ohřev vody a topení od návrhu projektu až po celkovou kompletaci zařízení. Ať už jsou to solární panely, tepelná čerpadla, kotle na biomasu nebo kondenzační kotle. Zákazníci ocení naši celorepublikovou působnost stejně jako kvalitní práci našich kvalifikovaných zaměstnanců. Atnos. Slunce účty neplatí.